Dobrý den. Právě se nacházíme na Masarykově náměstí ve Valašských Kloboukách, kde budou od 2. dubna 2024 platit nová pravidla parkování. Jak se můžete podívat za mnou, máme tu jedno velké přeplněné parkoviště a my to chceme změnit. Chceme z toho vytvořit kultivovaný prostor, kde se budou cítit dobře přijíždějící řidiči i chodci. V následující prezentaci vám ukážu, proč tyto opatření děláme a jak po 2. dubnu budou vypadat. První lokalitou, kde jsme se rozhodli parkování řešit, je lokalita Masarykova náměstí a blízkého okolí. Po celá staletí naše náměstí sloužilo hlavně lidem, kteří se zde procházeli, setkávali, konali se zde bohoslužby, trhy a jiné akce. Pak začaly přibývat auta a naše náměstí začalo sloužit i jako parkoviště. V současné době to na našem náměstí vypadá takto. Rozhodně to není reprezentativní, kvalitní veřejný prostor, ale jedno velké, přeplněné a nepřehledné parkoviště, kde se necítí dobře jak přijíždějící řidič, tak ani chodec. Velkým problémem je, že spousta lidí zde má problém zaparkovat. Jsou to hlavně ti, kteří zde přijíždějí nejen z našeho města, ale blízkého okolí, do obchodu, na úřad. Bohužel už teďka víme, že spousta těchto lidí se našemu náměstí vyhýbá. A je to hlavně kvůli tomu, že velká část této veřejné plochy je ve skutečnosti odstavným parkovištěm pro celodenní stání. To znamená, parkovací místa jsou zde blokovány po celý den. Přicházíme se řadou opatření, které by k tomu náměstí mělo pomoci. Doprava na náměstí se zlepší a zpřehlední. Lépe se budou hledat parkovací místa. Uvolní se parkovací místa pro krátkodobé parkování, to znamená hlavně pro ty, kteří zde přijíždějí do obchodu nebo na úřad, což by mělo mít pozitivní vliv pro podnikatelskou sféru. Zvýší se bezpečnost chodců a odstraní se bariéry, vytvoří se klidové zóny v okolí náměstí a v okolí kostela a zvýhodní se dlouhodobé parkování mimo náměstí. Dotčené území zahrnuje Masarykovo náměstí a ulice Dobrovského, 2. května, Československé armády, Soukenická, Hřbitovní a Smetanova. Nyní máme ve městě dvě parkovací zóny, zóna 1 a zóna 2. Zóna 1 je Masarykovo náměstí a blízké okolí, zóna 2 okolí kulturního domu Klobučan a ulice Soukenická. A takhle to na náměstí vypadá. Nejsou respektovány žádné základní pravidla. Parkuje se při vjezdech, u kašny, není problém auto nechat při vjezdu na parkoviště, okolí sochy Jana Nepomuckého, na chodníku. Naše náměstí připomíná jeden velký dopravní chaos. A v okolí kostela to není moc lepší. Rozhodně to není ten důstojný prostor, jaký by měl být. Parkuje se různě u hlavního i bočního vchodu, někdy je problém se vůbec do nebo z kostela dostat. V zóně 1 je vydáno 90 parkovacích karet za cenu 2000 Kč za rok. To znamená, ten, kdo zaplatí, může v zóně 1 na náměstí parkovat od rána do večera. V zóně 2 je vydáno 15 parkovacích karet za částku 1500 Kč za rok. Když si dáme dvě čísla dohromady, na 106 parkovacích míst na Masarykově náměstí připadá 90 parkovacích karet. Kdyby všichni držitelé parkovacích karet přijeli na náměstí, nebylo by zde téměř možné už zaparkovat. Takhle to vypadá na našem náměstí od rána, 7 hodin ráno a v 8 hodin ráno. Všimněte si, že obchody se teprve otvírají, na náměstí téměř není nikdo, ale náměstí je téměř zaplněné. V 10 hodin už dosahuje 100% naplněnosti. A je to hlavně kvůli tomu, že téměř 50% parkujících řidičů je držitelů parkovacích karet. A jak bude nový parkovací režim vypadat? V zóně 1 a 2 přibude nově zóna číslo 3. Největších změn dozná zóna číslo 1. Minulý rok na jaře jsme chtěli přemalovávat značené parkovací místa, ale byli jsme upozorněni, že parkování na náměstí nevyhovuje současným normám a je potřeba ho upravit dle stávající legislativy. Proto jsme si ke spolupráci pozvali dopravní inženýrku a policii ČR, která nám nastavila tyto pravidla. Parkovat se bude po obvodu náměstí po levé i pravé straně. Pro přijíždějící řidiče to bude přehlednější a bezpečnější. Díky tomu nám ale ubude 20 parkovacích míst. Dle koncepcí, které jsme si nechávali zpracovávat, by na krátkodobé stání na náměstí stačilo 50 parkovacích míst. Vzhledem k tomu, že vydáme pouze 30 parkovacích karet do zóny 1,
bude těch míst na krátkodobé stání na náměstí celkem 80. Což by mělo bohatě stačit. Neboť ze statistik víme, že 85% řidičů zde parkuje do 1 hodiny. V zóně budou platit tyto pravidla. Zákaz stání mimo označená parkoviště a maximálně povolená rychlost 30 km/h. Parkovací režim, respektive jeho platnost, se nemění. Kolem Kašny se nám rozšíří prostor pro volnočasové aktivity, například na konání hospodářských trhů. Kašna je nyní utopená ve znětí aut. Což je škoda, je to významná památka, kde dle pověsti bylo město Valašské Klobouky založeno. Osraníme taky obrubník mezi Diagonálou a náměstím. Na tom se pomaličku pracuje. Taky dle policie ČR bylo nutné zde vybudovat zpomalovací retardér, který je již taky hotový, a druhý vzniká při příjezdu ke kostelu. Na ulici 2. května bude nově platit zákaz parkování. Je to hlavní výpadovka z náměstí nejen pro odjíždějící řidiče, ale i řidiče autobusů. Dlouhodobě odstavené auta zde byly velkým dopravním problémem. Blokovali nejen výjezd autobusů a řidičů, ale taky chodců. Dole u křižovatky bude změna povrchu komunikace, aby odjíždějící řidič věděl, že opouští zónu a blíží se hlavní komunikace. Budou zde vytvořena 2 10-metrová místa pro zásobování. V okolí kostela bude platit zákaz parkování. Nejen před jeho hlavním a výbočním vchodem, a také přes základní uměleckou školou. Je to hlavně z toho důvodu, že 90% řidičů neveze ke kostelu ZTP osobu nebo osobu, kterou by to vyžadovalo. Kolem kostela to tak vypadá během mší následovně. Motají se zde auta, chodci i ti, kteří zde poslouchají mší. Rozhodně to není ten důstojný a reprezentativní prostor. Blízké vzdálenosti, to znamená zhruba nějakých 100 metrů, přitom mají návštěvníci kostela možnost zaparkovat jak na Masarykově náměstí, nebo na novém parkovišti u Smuteční síně. A jak to bude s placením? V parkovacích automatech na náměstí zaplatíte za 1 hodinu 10 korun, což je stejně jako doposud. Za 2 hodiny zaplatíte 20 korun, což je ještě levněji než doposud. Teprve od 3 hodiny a dál se cena zvyšuje. Je to z toho důvodu, že chceme preferovat a podporovat krátkodobé stání na náměstí. Velkých změn dozná vydávání karet do zóny 1 do zóny 2, to znamená dlouhodobé parkovací karty. Rezidenty tím chceme motivovat, aby parkovali ve svých výjezdech a u svých nemovitostí a ostatní, aby zvážili dlouhodobé ostavení svých vozů do zóny 2 nebo do zóny 3. Ten, kdo bude chtět blokovat cenný veřejný prostor, tak zaplatí poměrně vysokou částku. Zóna 2 je navíc krásné docházkové vzdálenosti. Z Masarykova náměstí na parkoviště pod kulturním domem je to stejná vzdálenost, jak z jednoho cípu náměstí na druhý. A pak tu máme samozřejmě zónu 3, která by primárně měla být určena pro dlouhodobé stání. Bude tam nové parkoviště u Smuteční síně, tak i parkoviště na ulici Hřbitovní. Zde bude možné parkovat jak na parkovací kartu, tak i bude parkovací ze automatu. Ty ceny jsou nastaveny hodně lidově, jak pro krátkodobé, tak i dlouhodobé stání. Původně jsme uvažovali, že to parkoviště bude i zadarmo, ale dle zkušeností nejen z našeho města, ale jiných obcí, tam bude aspoň symbolické spoplatnění, aby to parkoviště nesloužilo jako odstavné parkoviště pro vraky a dlouhodobě nepoužívané vozy. Parkovací karta zde bude stát 1500 Kč na rok, což je ještě levněji než doposud na náměstí. Parkoviště při vstupu na hřbitov, to bude sloužit pouze pro firmy, které tam podnikají a taky pro osoby zdravotně znevýhodněné. A takhle bude vypadat celé teda zónování v našem městě. Zóna 1, zóna 2 a zóna 3. Celkový počet parkovacích míst se na našem náměstí a okolí zvýší o 31. A platnost parkovacího režimu ve všední dny od 7 do 17 hodin, v sobotu od 7 do 12 hodin, neděle a svátky bez placeného parkování a co je důležité, parkoviště u Smuteční síně bude bez placeného parkování i v sobotu. Je to hlavně z toho důvodu, že zde jezdí spoustu lidí buď do kostela nebo na hřbitov. Tady ještě přehledně celý ceník parkovacího režimu. A proč to teda děláme, to už jsme se snažili nějakým způsobem vysvětlit. Je to hlavně proto, aby to náměstí opravdu bylo trošku přehledné
a aby lidé co nejvíce využívali nové parkoviště u Smuteční síně. Teď máme jedinečnou příležitost s tím něco udělat. Platnost nového parkovacího režimu bude od 2. dubna 2024. Já vím, že každá změna je velice nepopulární, ale můžu vás ujistit, že většiny z vás se nijak nezmění. Naopak, přijíždějící řidiči budou mít naše náměstí přehlednější a pro chodce bude bezpečnější a pohodlnější. Přeju vám krásné jarní dny.